Všechno nebo nic, to platí pro Esubu v tomto zápase. Esuba pořád jde o postup, ale pokud by momentálně modrá krev prohrála, tak je to průšvih. A znamená to konec, protože potom už nebude šance dotáhnout co ani na Bifrost, ani na UL. Ale je tam jeden hodně zajímavý scénář. Je tam ten scénář, že Esuba teď porazí Valiant, což se včera povedlo. Potom Unicorn of Love po druhé porazí Bifrost, což se taky včera stalo. No a potom Esuba ten poslední zápas bude hrát o tiebreaker proti Bifrostu. Je to reálný, Honzo? Je to tak, Esuba stále může překvapit, Esuba stále může postoupit, je to ale hodně her, je to hodně scénářů. Je to, že vlastně ty všechno vyhraješ, a tvůj soupeř hodně prohraje, je tam tiebreaker, těch scénářů je prostě až moc na to, aby se na to dalo spoléhat, nicméně Esuba teď musí vyhrát. To je ta podmínka, kterou tady máme, a berou Jinx pro Dannyho jako first pick, což samozřejmě je něco, je to hráč, kolem kterýho se dá hrát, Valens na druhé straně budou volit Aphelia, takže i oni budou chtít dát spíš do botu, kdy Aphelios je prostě z začátku hry silnější než Jinx a v kombinaci s Volibearem dost nebezpečný, protože v tu chvíli Jinx čelí diveům, čelí tomu trestání ještě víc než kdy jindy. Je tam stále open třeba ten Twisted Fate, ale otázkou je, jestli pro toho Sajátor půjde. Je tam i Hecarim, nebo ten Ryze. Ano, prosím. Ryze Hecarim bych řekl, že by byla docela dobrá rotace, která by tady klidně pro Esubu mohla přijít, když ten Hecarim úplně nefungoval, tak pořád si myslím, že je to velmi silný a ceněný hrdina. A nebo Leona, proto abys samozřejmě odpověděl na to hraní do botu, kdy máš Ryze, takže najednou, i když chceš hrát jako oponent proti Aphelios, tak potřebuješ mečnout i tu mid lane. A těch odpovědí Cassiopeia, Syndra, TF-ko, Psylus, je jich tam dost, ale otázka je, pro co LMZS půjde a je to tam catch. No tady byla hlavně ta Leona nutná, protože Valiant už banovali Thrashe, tady se to absolutně rýsovalo. Tam catch teda, který bude chránit Aphelia, tak je tím úhlem. Bude tam Volibear, bude tam hodně beefy frontline, samozřejmě to Jinx zvládne promlátit. Uvidíme, jestli třeba Danny půjde pro ten Kraken Slayer build, samozřejmě tady se dost nabízí, když už to vidíme. Teď tedy bany proti Velkomovi, jde pryč Jace. Velkomi potřeboval dobrou hru, to je potřeba říct. Zatím to není úplně nějaká velká hitparáda. Řekl bych, že tenhle ban Jace tak taky úplně nic moc nemění, že to je docela jedno, že Velkom zase bude na té lince, kde nebude dostat úplně zdroje, bude na té weak side, budeme hodně do botu. I právě ten Ryze tomu nejspíš napovídá Hecarim. Jde do toho banu, jak jsme se bavili, a hry banovaná proti Lemzovi. S tím, že Lems, tak ten samozřejmě může jít tu a hry i z toho důvodu, že tam už limit je, tam už to DPS je, tam je potřeba ta utilita. Viktor jako skillující champion jde pryč, teď se tam nabízí třeba Oriana, pokud by chtěl jít pro toho skillujícího čempa, ale nejdřív si myslím, že možná uvidíme tu top lane, která bude méně důležitá, co právě potom ta mid lane. I když, ale tady ne, že jo, tady je to samozřejmě odpověď, potom tam bude ten last pick, to je jenom v tom obecním měřítku. Oriana tam zůstala, Oriana tam prostě musela jít. Já tady vidím Jarvana, normálně klidně pro Jakeyho, nebo něco trošku víc spicy, uvidíme, co Jakey zvolí, Danny Havro je velen docela často, takže s tím bych tady úplně nepočítal, ale Jarvan může loknout Aphelia, může loknout i Tahmkenche do kataklizmu, takže za mě J4, dobrá volba. Asi ten nejlepší jungler, který ho teď může Jakey hrát. A Shen pro Velkoma, aby se prostě hrálo na Dannyho. Ne, je to dobrý, bude se hrát na Dannyho. Shen je úplně ideální, protože Shen může držet ten split, může odpovídat na těch sidelinkách. Je to champion, který je za mě strašně přehlížený a strašně underrated. Za mě je Shen nejvíc underrated champion v momentální metě. Plně je kompetitivní. Protože se hraje do botlane a hrajou se čempioni, jako je Twisted Fate, jako je Ryze. Rotuje se tam pořád, hraje se Predator Veigar, hraje se tady čempion, hraje se Ahri, která vybíhá botlane. Za mě je Shen prostě nejlepší odpovídací čempion na tohle. A když už se hraje ta weak side, tak jako OK, je cool mít Orna, ta iniciace super, je dobrý mít prostě Malphite a tady ty věci, OK, Sajona. Za mě ten Shen prostě dělá pro ten tým něco jiného, nedělá víc, to bych neřekl. Ale za mě je to strašně underrated pick a já tady hrozně rád vidím, že právě bude se hrát do té bot side. Okay. Bude tam potom rotovat ten Ryze, Jarvan, bude tam 5-man bot. Šance na nějaký divey. A já jsem rád, že to konečně vidím. A jsem rád, že to vidím u Esuby. Dobře, asi v tom kontextu, že Esubě se úplně nedaří cokoliv hledat v topside a chtějí hrát kolem Dannyho, tak ten pick je OK, ale nemyslím si, že underrated, myslím si, že ještě ne fakt k ničemu momentálně. Už jenom z toho důvodu, že na top lane máš, i když se hraje do botu, tak na top lane máš pořád až moc silných hrdinů, kteří, když najednou dáš ten United, tak dobrý, něco získáš možná na botu, ale tam je Tahmkench, je tam Aphelios, ty se tomu můžou relativně v pohodě ubránit a najednou na topside bereš Geralda, bereš Pláty, máš tam Gwen.
ten. Takže teďka si představ scénář, že pomůže Eastern United, aby ochránil svoji botlinku a Gwen se bere tři pláty. Ne, to je blbý. Se bere Geralda a myslím si, že Shen prostě teď není dobrý kvůli tomu, protože je tam strašně moc čempionů, který můžou relativně jednoduše trestat ten Shen pick a můžou snowballovat až moc dobře stopu. Myslím si, že Shen je OK do čempionů, jako je třeba Sion nebo Ornn, když máš taky tanka na top lane, ale na blind pick do nějakého carry matchupu, nevím. Ne, já myslím, že to je hrozně kontextový. Jakože víš co, já jsem popsal takový ten ideální kontext a ty jsi popsal ten nejvíc černý kontext. Hrozně záleží na téhle hře. Já si myslím, že prostě je to o tom, jak ho využiješ, jestli jsi právě proaktivní. Já bych rád viděl tu proaktivitu. Já bych rád viděl, že prostě tam poletí ten Realm Warp. Hlavně on může jít z Tent United už do toho Realm Warpu, on může už jít na toho Ryze, přiletět na tu botlinku a tak dále. Takže v tomhle kontextu by tam byl dobrý, ale já s tebou jako souhlasím, to abys to nevzal špatně, stejně jako ty jsi říkal, že souhlasíš s tím dobrým kontextem. Je potřeba prostě vidět, jak to Esuba zahraje a pojďme teď fandit naplno. Esuba musí porazit Valiance. Pokud Esuba porazí Valiance a Bifrost podlehne znovu UL, který jsou zatím bezchybní, tak Esuba pořád hraje o postup až do posledního zápasu. To budeme mít zajímavý. Jdeme na to! Esuba Valiance, zápas číslo 2. Včera Esuba porazila Valiance a řekl bych poměrně přesvědčivým způsobem. Valiance je tým, který se zatím úplně nechytal. Rifty by třeba chtěl najít jednu výhru proti Esubě. Samozřejmě v minulosti se mu to nepodařilo. Tady u nás na české půdě v týmu Dynamo Eklo tak Rifty podlehl právě Esubákům a nedostal se díky tomu na European Masters. Bylo to v tom Dynamo Eklo import rostru ještě spolu s Fallenem a Riftym. Kde nakonec tedy DNA prohráli 2-3, pokud se nepletu, byly tam ty dvě výhry. A reverse sweep to možná byl, nebo nebyl, tam to možná bylo zrovna ta série, kdy se toho přelívalo z jedné strany na druhou, ale Rifty bys tady třeba chtěl najít nějakou tu pomstu a vím, že včera Rifty v některém zápase dokonce nenastoupil. Já myslím, že to byl reverse sweep, Honzo, jestli si to správně pamatuju. Myslím možný. Si, že to byl reverse sweep, je to tak. No Rifty včera nastoupil proti Esubě. Takže tam máme Riftyho, který samozřejmě bude chtít být aktivní a bude se chtít třeba je sobě pomstít, protože samozřejmě tam opravdu ta nenávist může být a všichni si to působení pamatujeme. Tady topside, kde Rifty už stříhá do velkoma, ten si ale vezme nějaký ten trade s Graspem a bude v pohodě. Samozřejmě tak ven bude do Shena hrozně nepříjemná, ale zase na druhou stranu Shen se dokáže bránit taky vlastně tím podobným Včkem, stejně jo. Jako právě má Gwen, takže tam to klidně fungovat může fajn a já tady věřím, že to prostě bude fungovat. Hele, Twisted Fate prostě nefungují, Shen musí fungovat. Tohle je velmi dobře využitý druhý level Paladin, je problém je Flash, tam jde Paladin, těsně žije, to je obrovská škoda pro Daniel s Vaškem. Vašek to našel výborně, to bylo úplně čistě na timing. Zlomek sekundy a už tam byl, obrovská škoda, Paladin, jediný chorvatský hráč tohoto chorvatského týmu, tak tedy přežívá. Paladin tady tohle co zvládá tak vykřesat se svýma Feriem. Samozřejmě Denny má pořád hodně poušen, že ten tlak na botlane tady bude obrovský. Já jsem trošku smutný, že Tiara třeba nehraje Hail of Blade, což byl ta volba na Táma, třeba od Mikixe, který hrál právě vždycky tamkenči do Leony, hrál to do těch Nautilů a říkal, hele, Hail of Blade, to je strašně broken, protože oni do tebe skočí a to je prostě jako nakrájíš, sežereš, volízáš a oni nehrajou, potom funguješ podobně jako třeba Brom, ale tady to úplně nepřichází, Esubáci, výborná kontrola. Kolem botside a Indecision zatím páfuje směrem do topside, takže možná i rozdělení mapy, který může víc sedět za mě asi Esubě, protože i Valiance chtěli mít Aphelia napřed. Rozhodně. Sator ten dál pushuje, což je velmi, velmi dobrý. No a v rámci toho midového matchupu, tak on si to samozřejmě může dovolovat, samozřejmě si to chce dovolovat Oriana, tak ona ale docela dobře farmí podvěží, ať už je to kvůli krátkým cooldownům nebo toho posílenému ataku. Takže jí to za stolik stát nebude. Jejky se Seatorem jdou na botside, ale jsou oba dva spatření. Otázka je, jestli to Vaškovi bude vadit. Paladin může být stejně v ohrožení a Paladin tam zůstává. Tohle je teleport, basket jde dál, ale to je skvělá odpověď Tiary a najednou problém, Frostblood. Jde pro Valiance, naštěstí Esuba utíká, otázka je, jestli Lems a Tiara ještě doženou Seatora. Tiara má flash. Je to problémový, Tiara nakonec využívá to olíznutí, Seator je noknutý do vzduchu, tohle průšvih, Tiara zabíjí Seatora. Obrovská škoda, tohle Esubě nakonec vůbec nevychází a hlavně to Valiance nepřišlo ani moc draho, to je prostě jeden teleport, navíc Lems se tam vrátí, Seator je mrtvej, no, okay, Lems nemá teleport, nemá manu a ta vlna byla obrovská, takže Seator na midlane získá docela dost, Lems tohle nemůže
zapušovat dostatečně rychle, má tady ale indecisiona, takže teď už nestrácí tolik dobrý call. Přichází od Valence, tady Vašek. A toho damage na Indecision je docela dost. To by mělo stačit, Indecision jde do flashe, dobrý sidestep, Senátor zabíjí Indecision najednou, je to v pohodě, je to dobrý, Senátor tímhle zachraňuje s Vaškem situaci a teď to samozřejmě můžou napušovat. Není tam teleport pro Lemse, ten se stáhnul zpátky, kupuje si týrku, boty, docela špatný nákup ještě k tomu pro Orianu. Nic moc, co by extra posunul dopředu, jediná ta týrka je takovým světlým bodem. Ale jinak dobrý, navíc Velkom se drží proti Riftimu, úplně v pohodě, strašně důležitý. Za chvíličku bude mít Stand United. Škoda, že to třeba nebyl timovaný, trošku později Stand United. Tady uvidíme trade, samozřejmě tady je právě to dvojitý večko tomu čempu. Hlavně do toho delšího, tak to má lepší Velkom, že ten ty auto taky potom blokuje Gwen, takže on ten matchup ani není tak špatný v tomhle ohledu. A Suba ver prvního draka, to vidíme strašně rádi, Suba má tu proaktivitu. Je to dobrý, je to dobrý. Prvním drakem Hextech, druhým Ocean, takže pořád velká naděje na to, že tady bude buď Infernal nebo Mountain Soula. Indecision bude pokrývat svoji botlane, nicméně play na midlane, tomu absolutně nevyšla. Tam Vašek našel výborný roam, ale vypadalo to, že Valiance prostě dělají taky spoustu chyb a není to vůbec štěstí, což je samozřejmě velmi pozitivní zpráva pro české zástupce. A asi co si budem, tak Valiance jsou jedním z těch nejslabších tým, který na European Masters máme. Vlastně i ten roster tak není nějak extra známý. Jediný, koho známe, tak je Rifty, protože hrál u nás, ale jinak tam nejsou žádný hvězdní jména. Teď ale Lems to zkouší na botlane, má Command Shockwave na tři hráče. Naštěstí ten damage tam chyběl, Velkom jde do flashe, nevadí, nakonec je to Lems, který právě díky tomu špatnému flashi platí životem. Trade ale probíhá, umřel Vašek, každopádně dobrá reakce. No. Moje srdíčko se trošku zastavilo, když jsem viděl tu Shockwave, dopadlo to ale docela dobře, Lems samozřejmě udělal chybu, potom tam byl Velkom, který taky ten flash úplně netrefil, ale povedlo se, tohle je v pohodě, dobrá rotace, dobrá odpověď, problém je ten, že Paladin si tady může vzít nějaký ty plátíky, ale zatím to tedy bude shareovat ještě s Tiarou a Velkom může hrozit tím tontem, ale ten plát tam prostě padne pro Paladina, je to tak, navíc čistý, nakonec Paladin neshareuje tento plát. No a na tohle nakonec tady Esuba odpovídá, máme skóre 3-3 a goldy vyrovnané. No a z důvodu toho Heralda, tak Esuba chce být proaktivní, chce pokračovat v objektivech a posílá botside na top lane. Tady Rifty ještě stihne zapušovat a stáhnout se. Nevybudoval si zas tak značnou výhodu Rifty. Z té první Stand United, Velkom. Ale jako nebyla to zase ani Stand United, která Esubu dostala tolik napřed. Bylo to jeden za jednoho, kill šel pro Aphelia a na druhé straně pro Ryze. Jo. A tam ještě štěstí pro Esubáky, že Lems flashnul do zdi. Jo. Jinak by to bylo 1-0 a víceméně Valiance by z toho vyšli lépe. Je to tak. Naštěstí to Lems samozřejmě neměl úplně 100% pod kontrolou, takže to z tohoto ohledu dopadlo dobře. No a i tyhle chybičky můžou pomoct Esubě. My tyhle chybičky dneska vítáme, my normálně nejsme vůbec škarohlídi a nejsme vůbec lidi, kteří se radují z nějakých chyb, ale my jsme se o tom vlastně bavili včera s Peťou. Jsme v rámci těch prvních dnů, tak prostě jsme, když fandíme českým týmům VU Masters. Tiara, Paladina, Indecision. Jsou připraveni na topside, je tady čtveřice hráčů Esuby, poslední hráč už dobíhá, Velkom to tam chce podpořit, takže tam budou v pěti. Rifty nemá teleport, tady to opravdu Esuba může přečíslit. A Valiance Pro Gaming by dost možná neměli mít sílu na to, aby na to hrala reagovali, jenom možná Indecision bude do nějakého risky stylu. Je tam i Tiara, aby to když tak zkusili, Esuba by si to ale v pěti snad měla pokontrolovat. Indecision nemá ale flash, on jakoby tohle by sice mohl teoreticky stýlnout, ale s ním by to hrala nejspíš nezískal, tam jako nebyl úplně ten úhel. Velkom používá svůj teleport zpátky na botlane. A Rifty, dokud nemá ten první item, tak si myslím, že Velkom bude úplně v pohodě. Potom ale Rifty, tam je klíčový, že bude mít prájo. A pro Velkom je těžký let ten United, když je zatlačený pod věží. Což je ten největší rozdíl asi, který já už jen vnímám, ta slabina. Že jasně, tu Stand United máš, ale používá se fakt strašně těžko. Když to jíš třeba pod věží, že jo, a tvůj soupeř tě může dát na polovinu životu Moonlight Vigil. Tady od Paladina hodně ambiciozní, nicméně ani Denny ho nepolechtal. Takže vyhozená ultimátka. To bylo hodně daleko. Paladin, tak už se blíží k tomu, aby měl Gale Force.
ten item by měl přijít dřív, než momentálně by měl mít Denny. Samozřejmě tam hrají roli ty dva killy, to je velká akcelerace. Lems je odhalený od Seatora, Seator zatím nepouští Lemsovi jediný plát, což je taky pozitivní aspekt zatím Seatorovy hry. Opět velmi dobře zahraný Ryze, i včera to prostě fungovalo. A jde vidět, že Seator tohoto čempiona feeluje, byla to dobře. A samozřejmě jsou tam i potom nějaký ty alterace v draftu, kdy Esuba toho Ryze banuje, když se třeba toho Ryze u Šelke. Pardon, Šelke, to je síla zvyku, Unicorns of Love. Obávali, no ale není to tak. Teď tedy Ryze je ve hře, je v pohodě a zase na něm Seator může kouzlit. Esubáci, tak teď posouvají topside na botu, tak budeme mít teď chviličku prázdnou mezeru, ale hned to vyplní drak, kdy se bude spawnovat. Bude to Ocean, takže zase tam máme šanci 2 ze 3, že tam bude nějaká velmi silná soul. Akorát ta Hextech už není ani ve hře. 10 sekund, Jakey tam využije Heralda, takže push od Esuby je na botlane, navíc Vasket tam dělá strašně moc prostoru. No a tohle je dobrá rotace od Esuby a klidně by to mohlo znamenat i první věž. Uvidíme, jak agresivně to bude chtít kvalitňat Herala bránit. To je dobrý. Vypadá to dobře, vypadá to, že to by Esuba měla zvládnout ještě dva autoataky. Počkej, Denny! Ale pozor, Denny dělá chybu, naštěstí zatím, že tady Indecision je zastaven, Solfer padá. No a Denny, tak ten žije. Ale Jakey, ten opravdu může zaplatit životem a teď mi jako vysvětli proč Indecision. Dávno Denny ho nezašlápl. Já nevím, Indecision. To nedává smysl. To úplně nekliká a zapomněl použít svoji ultimátku, což byla teda tragédie. A Valence naštěstí hrajou prostě otřesně, takže Esuba je pořád ve hře. Ale ne, jako tohle, Esuba nemohlo být proti jakýmukoliv lepšímu týmu. Ale nemáš pravdu. Naštěstí Indecision není úplně hvězdným junglerem EU Masters a tady zapomněl použít svoji ultimátku a získat tím kill. Ne, mi se hrozně líbí, ty tady na to tak koukáš jako znechuceně na celou tu hru prostě, protože Honzo, o tobě prostě víme, že ty jsi citlivý na to neúplně dobrý League of Legends. A já se vždycky na to podívám, když jste úplně zmatený, ale teďka prostě už to v tobě bublalo, musel jsem natvrdo dropnout. Díky za upřímnost, ale jako, já s tobou souhlasím prostě. Jako já jsem rád pro Esubáky, ale pak hrajou proti, jak říká Ondra, proti dřevákům. Jo, zatím to není ono. Teď Seator chytá na trejtlem se, ten dostane nějaký to poškození a Esuba je v lídu, velkom! Jde se svojí Stand United hned do té iniciace, netrefuje, jo, tohle je výborná Soul Flare, Paladin používá nakonec svůj Cleansator, ale jde do flashe, Paladin je pořád naháněn, Tiara o 100 vytáhne, raketa mine, no a Esuba to tady chtěla nahánět, prostě do maxima, nevyšlo to, ale zase Paladin bude bez svých summonerů, ale tady to je to, o čem si vlastně mluvil, to je draft fázi, když tohle Shen udělá, tak nejenom Rifty má úplně free pláty. Přesně tak, Rifty tady může tlačit na top lane Seator, se teď ale naportí na top, takže z tohohle Esubáci nebudou tolik tratní. Velkom už běží směrem k midu, vzhledem tomu, že na topu se právě nachází zmíněný midlaner Esuby, tak proto, aby tady Esubáci nikdy nic nestráceli, Seator ještě dostane od Jakeyho donate v podobě blue buffa a Seator je na tom výborně, což je hlavní náš český midlaner, jeden ze dvou, tří teda vlastně, který na European Masters máme, samozřejmě všichni tři, tak vypadají dost dobře. Ti midlaneři, který tady máme, ať už samozřejmě Eren v týmu Entropic, taky to vypadá, že Entropic bude mířit daleko a pro Bizony já mám docela velký naděje, samozřejmě ty jsi mi třeba říkal, že s tou LVP tak nesouhlasíš jako tolik silným regionem, co je, tam je to taky strašně těžké. Ne, ne, počkej, to nepřáně. To je velmi silný region, jenom říkám, že Prime League je z mýho pohledu trošičku lepší. No, já si totiž jakoby, myslím, že možná jako celkově, od 2. do 10. místa jo, ale Fnatic by pro ně porazili úplně všechny. Ne, Fnatic jsou výborní. Což je ten problém, ale tady je problém teď pro Jakeyho. Tohle je Shockwave, na dva hráče navíc Paladin, skvěle reaguje, je ale zastavený, Paladin je tu odchycen, dobrá reakce. Jde od Esuby. Ne, on to nemůže se na mě takhle dívat během těch fightů. To si prostě zhodnoť sám. Co tam dělá? Teď máme radost, že prostě Esubáci získávají ten kill, že jsou o ten litr nahoře. Je to dobrý, je to v pohodě. Esuba zatím tedy vede. Byl tam potrestán Paladin.
Ne, dobrý Honzo, jako jestli dostaneš replay tady toho, tak si to prosím tě zhodnoť, já myslím, že si to hrozně užiješ. Škoda, Velience totiž vezmou věž a SUBáci se musí stáhnout. Sátor tlačí na midlane, takže kdyby se mu podařilo sebrat celý ten trade, což asi nevíde, Paladin totiž už běží z báze, z toho rychlejšího recallu, tak stihne samozřejmě pokrýt midlane, ale Sátor už tady roamuje, tohle může být čtveřice hráčů proti pětici, SUBáci to tady můžou pozbírat. Hejky jde dopředu, ale možná si to bude chtít rozmyslet, tady je Sátor a teď se Nenu Velience zvrhnou po něm, jenomže odpovídá Everfrost, tady je Hejky, ten to zvládá velkom. Dává obrovský taunt, kde je ale damage? Počkej, Rifty! Rifty to tady řeže, Vasket je příliš daleko, teď se to snaží zachránit, alespoň Chen. Velkom jde na Dannyho a Danny pořád ještě ten damage má, zvládá to ale Sátor, nabíhá celou backline, tohle je chyba. No a teď se musí Jesuba stáhnout, teď to bude boj o život, Danny, Vasket i Velkom žijí. Tohle bylo uspěchaný, škoda, že Danny tam neměl manu, aby mohl používat ty raketky, raketa netrefuje vůbec nikoho a Jesuba teď udělal taky spoustu chyb. Tam bylo spoustu podivných pozicí, spoustu až moc rychlých engageů. No, je to na tobě, Honzo. Tady se na to podívíme ještě jednou, Paladin byl hodně daleko, Jakey tady lokuje. Lemze do kataklizmu, nicméně Danny, to je přesně ono, neměl manu, tankoval tam hromadu minionů a v tu chvíli najednou Rifty. Používá Needle Work a ještě byl schopný vysypat vlastně Jakeyho v backline a Danny. Chudák tady vlastně neměl dost prostoru, poté ještě samozřejmě ta Stand United, tak mu koupila trochu času a Indecision padl. Ale kill šel pro Vaška, Sátor tady byl najednou úplně sám, tam byl schopný vlastně tým Valiance začne dlouho zounit Dannyho pryč a bylo to i na základě té many, na základě toho, že tam Danny neměl úplně dobrou pozici a nedostal se do tohle teamfightu včas, takže obrovská škoda, že Jinx vlastně nebyla v tomhle teamfightu v tak dobré pozici na to, aby Danny to mohl vyzbírat, protože to sobě klidně mohlo být, Lem zhledá Shockwave. Obrovská Shockwave a Vasket je mrtvý, dobrá dáře kataklizmem a Danny, Danny může střílet, tohle je fajn, tohle sobě vyšlo, teď to byly Valiance, kteří si tam nabíjeli bez Riftyho, oni chtěli zkusit rychleji odchyt, ale Esuba to věděla, Esuba věděla, nejsilnější člen, Valiance momentálně na botlane, tohle jde zvládnout, mirový turret padá, Esuba otáčí tuto situaci. Esubáci jsou znovu vedení, berou druhou věž, tu samozřejmě Rifty hnedka tradene, ale Jakey může běžet pro Rift Heralda, Valiance se spokojí s Cloud Drakem, což samozřejmě Cloud Soula, bonusová mobilita a hlavně i ten slow resist pro čempiony jako je Aphelios, Kaoriana dobrý, ale tady Esubáci s Heraldem můžou dál snowballovat výhodu, což pro ně teď může být dost důležitý, naopak pro Valiance, tak ti budou v pohodě s tím, že třeba Esuba nebude rozjet brzkou soulou, ale Subáci, tenhle trade za mě asi OK. A ta příšerná divočina, zase, jako tam byla iniciace od Valiance, která prostě OK dávala smysl, že získáš ten kill, a potom jdeš zpátky, ale bylo to celou bez Rifty, bylo to přímo do toho Jarvanu, do té kataklizmy. Jako je to strašná divočina, bez pravidel, prostě divoký západ a kdo bude ten poslední, komu se povede nějaká taková šílenost, tak prostě vyhraje tuhle hru. Jako zatím nikdo ani nezískává nějakou podstatnou výhodu. Já jsem hrozně rád, že na naší straně je Jinx v této hře. Že to je taková ta hra, kde ti to ta Jinx eventuálně jednou celý postřílí. Problém je ten, že na druhé straně je Oriana, takže to bude o tom, jestli padne nějaká hodně hustá Shockwave, nebo jestli to prostě zvládne Danny vyzbírat. Jo, na výhoda tady těch divokých západů je mít prostě nejsilnější hyperkeríčko do lejtu, protože najednou zjistíš, že padlo 70 000 killů a jo, je teprve 20. minuta a najednou všichni jsou na full buildu a late game je vlastně strašně brzo. A najednou ty máš Jinx a enemy team má třeba Aphelia, což teda jako také je dost dobrý, ale Aphelios tady zrovna jako Aphelios může být dost užitečný. Sice Velkom může blokovat damage, Jakeyho může loknout, zapnout potom Zonyu, až jí samozřejmě postaví, tam typu, že to bude klidně třetí item pro Jakeyho, tak Paladin může být v problémech. Nicméně Paladin nedostává takový outrange. Na midlane je totiž Ryze, který toho range nemá tolik, tady jedna V1 od Velkoma, ten ještě byl schopný vyblokovat pár těch autoataků a baitil to celou dobu na Jakey, ale ach, Rifty jo, ho prostě seřezal. Rifty teď možná dostane trade, pokud to SUB vyjde, Danny proto dělá absolutní maximum, Rifty hlavně kupuje čas. OK, ten trade tam půjde, jak moc to bude Jakeyho bolet, jediná otázka, shutdown, nejde pro Dannyho, to je fajn, tohle se samozřejmě hodí.
co teď udělají Valiance. Doufám, že nepůjdou z jejich směru do fightu, protože kdyby šli do fightu, to se nedává smysl. Oni nemají rifty, jo. Esuba by to mohla zkusit, ale Jejky je na půlce HP. Nakonec by se oba dva týmy měli stáhnout. Ne, Lem si na iniciální Vašek. Ho našel skvěle, ale zachraňuje ty Jaro. Obrovský damage. Tam jej dává Feliosa Vasket. Platí svým životem. Jejky je v problémech. Damage už ale od Valiance. Nejspíš neuvidíme. Welcome. Přichází Stand United. Denny ale nemá rift, aby ten kill našel a Rifty může flankovat. Toho si možná je Esuba vědoma a jde zpátky. No zase jsme si dali sérii hodně zvláštních rozhodnutí. No, otázkou je, kdo z toho nakonec vyšel líp, ale odpověď je Denny získal shutdown. Jo, to je dobrý, to je dobrý. A pokud je to podtrženo sečno 2-1 pro Valiance, protože získali nejen Rifty ten solo kill, ale poté tradenuli i jeden za jedno. Jo. Takže 2-1 pro chorvatský celek. Nicméně Denny má shutdown, takže na ty goldy si myslím, že Esuba z toho může být relativně OK, protože je prostě důležitý, aby Denny měl full build. I když to třeba ten trade nebyl úplně nejlepší, tak Denny, co se blíží ke svým 3-4 itemům, tak je vždycky dobrá zpráva. Sator, tak tady jde do agresivního Everfrostu při pokusu o odkyt, když ho tam Vasket followoval. Ale nakonec, tam byli tři hráči Valiance, to jsem si říkal, jestli to asi nebude nějaká crazy rotace přes Jakeyho, který už tam dobíhal, není Vasket. A Indecision si teď hledí do tváře, přemýšlí o nějaké iniciaci, ale Esuba prostě musí respektovat Lemse, samozřejmě jsou to dva itemy na Orianě, to ještě není nic, že by se tolik obávali, ale pořád o damage tam bude hodně, protože to už je flipnutá Seraph's Embrace. A to je problém. Paladin má dva itemy, stejně tak je ale Denny víc damagem, na tom ale bude lépe právě Paladin, protože ten k tomu má to LDR-ko, zase do těch dalších fightů. Denny tak už může kouzlit s tím Phantom Dancerem, uvidíme, jestli se do nich dostane, jestli se to podaří Esubě nějak dobře spustit. Tady je Herald, Esubácký, který popne, Lemzo nestíhne zastavit. Že Tureta nahitovaná, Seator se tam posouvá. A Esuba chce vytláčet tuhle horní džungli, aby si třeba došli. Lems by si měl dávat pozor. Lems dělá podle mě strašnou nesmyslnou chybu svojí pozicí. Teď je odkysem kataklizem. Tohle CC chain, který vyjde. Shockwave, tam si se panál nedělá nic. Indecision reaguje, Tiara taky. Tohle Welcome, tento blokuje, dělá skvělou práci. Ale Paladin našel výbornou Moonlight. Tohle je mrtvý Denny. A Valiance to odpověděli lépe, double kill. Jde pro Paladina, Tiara už to nedočasuje, hledá Jakeyho, ten teda hodně riskuje, má ale svůj flash, ale co tam dělá Tiara, sám bez svého týmu, Welcome, se Seatorem to zkouší, ale místo toho jsou tady Valiance, čas, jsou tady dřív. Seator, co tak gravitu? Seator to bohužel nestíhá Valiance, tady pokrájili Esubu a půjdou pro Barona Nashora. Pozitivní zpráva je, že Jakey je stále naživo a Jakey tady před džungle, zatím Indecision, takže tohle může být docela nebezpečná pozice. Pro Violence Jakey by tady klidně mohl jít pro síl, ale našel rifty. Takže Jakey teď bude kupovat čas i Lems, se teď hýbe po mapě, aby Jakey ho vyzounil. Najednou ale Welcome, bude mít teleport, Denny s Vaškem už jsou up, směřují směrem k Drakovi, tohle bude trade Draka za Barona Nashora. No, ale to samozřejmě není dobrý, zvlášť když máme toho Clouda. Je to víceméně k ničemu, Valiance si tak berou Barona Nashora a jdou do takové první větší výhody pro jeden z týmu v rámci této hry. Ale my víme, že tahle hra je teda hodně o flipu, tahle hra je hodně o těch zajímavých situacích, takže ještě nevěšme hlavu. Ale tady to bylo dost problematický. Tohle byl dobrý odchyt, ale potom dobrá reakce Valiance, hlavně strašně dlouhý CC. Tam už nebyly cooldowny, tam chyběly 4 ultimátky, jediný kdo měl lůčku, tak byl Denny a tahle Moonlight Vigil byla špičková. Já si myslel, že tam nebude range, nicméně on měl Paladin Calibrum, jo. Což tu range Moonlight Vigil docela dost zvětšuje a odhaduje se to dost těžko, Paladin ale věděl, si vlastně Mark jako targetnul, viděl tu range, která tam poletí a tady už trošku škoda, kdy se subáci nechali nabejtit, trošku na Tiara, ono to vypadalo, že tam Tiara jde úplně sám, ale ono v rifty s Paladinem byly fakt blízko, takže se stihli ke svému supportovi připojit a tady, to je ten další odkyt Seator, škoda, nestihl odportit pryč a tady
Chorvati s Barom powerplayem, ale je taky důležitý tu powerplay využít dobře, což já si myslím, že tady by to okýnko klidně být mohlo. Jejky odchytává Paladina. Tohle je dobrý odchyt, Paladin by tady měl platit životem, ne, ty na to ještě stíhá Lems. Utíká taky dole, strašná škoda Jejky. Co to ale snaží Paladin, ale odpovídá svojí ultimátkou velkou. Tady padá. Zabíjí Lemse a tohle je mrtvý Paladin. Rifty. Teď je to Oseatorovi, jenomže Rifty to může rozdezat úplně sám. Tohle není dobrý fight pro Esubo teď. Pokud ale přežijí, mělo by to být fajn, mělo by to být trade. 2 za 2 velkom, bude mít on přes zeď. No a jestli se z toho dostane i Jejky, je to OK. Rifty ovšem chce chaseovat, proč by taky ne, ale Seator pomůže. Seator tady dá rune prison, to by mělo být OK, hlavně to kluci nefajtěte nakonec. To tedy kluci fajtí, ale to dobré chain. Ne. Ne, škoda, ale jeden za jedno, to je fajn. Seator bere shutdown, bere double kill, hlavně se tam podařilo Jejky mu dostat se bezpečí bridge. Je to i double buff, který jde pro Seatora a je to docela podstatné zamezení té Baron síly, no. Protože tam jsou dva hráči a to jsou oba dva tanci. OK, tohle není špatný, Esuba nachází dobrý obranný fight u Barona, nebo spíše u Baron buff. Hele, proto já si třeba myslím, že když Esuba bude brát draky a v Chorvati budou brát Barona, tak je to v pohodě, protože Esuba má tu dlouhou investici a Valiant z toho Barona prostě nevyužijou. Tady to můžeme vidět, Jejky zhunil Paladina, Tiara ještě s dobrou ultimátkou. Podívejme se ale, co udělal Rifty Dennymu. Jak to, že Denny zmizel tak brzo, já jsem se fokusoval na to, kdy umře Aphelios. A jo, Denny byl schopný zabít i Lemse, což je dobrý, jo, tam byla ještě Shockwave, Lems tady zvládl přežít. A to je problém, Esuba v tuhle chvíli už nemá poškození, zabili Aphelia, obě keríčka jsou mrtví. Ale je tam Rifty. A tak Ven, která je prostě nafíděná, tak může být tím nejdůležitějším hráčem momentálně. Mm-hmm. Protože Gwen se zabíjí fakt těžko, jo. A ty se musíš soustředit na to, aby zavol z Orianu a Afele, a pak už na tu Gwen nebude tolik prostoru. A znovu velkom, když třeba upíluje na chvíli Seatora či Dennyho, tak co s tou Gwen? No tohle byla taky dost catchy situace. Vyšlo to velmi těsně, škoda, že opravdu tam ta rotace spilu od Seatora neprošla dříve. Shadow ale moc hezký, Seatoru se může blížit těm třem itemům, tři itemy ještě nesvítí. Paladin mimo pozici, Jejky, to zkouší Lem si Paladin, co odkycení, ale tohle je tam Kenchdiff a teď na to skvěle odpovídají hráči Valiant. Rifty je ale mezi pěti, stejně to zkouší na velkoma. Je tam pořád Chokvej. Hlavně je celou dobu odzouněný Denny, ten nemá jak se do fightu dostat, Jejky a Vašek musí utíkat, Vašek nejspíš bude obětován, co nějaká reiniciace, Vašek to zkouší, dobrá Soulflare, ale Shockwave se zastavuje Dennyho a tam prostě Esuba nemá damage. Seator to tankuje, hezky to teď zkouší Jejky, Denny bere jeden kill pro sebe, indecision, tady padá, ale je tam pořád, celou dobu Lems, celou dobu Paladin, Denny Paladin nemůže kajtit, nemůže tam být, nemůže dávat damage a umírá. Seator je pod tlakem a tady nastává problém a to je ten, že Valiant mají až příliš beefy frontline. Paladin 10-4-4 a Aphelios tady teď dokázal rozkrát teamfight a přesně tak, on Aphelios do těch třech itemů je prostě silnější, než je Jinx a Denny zatím nemá připravený ty itemy na to, aby krájel Volibera, aby byl schopný zabít Gwen nebo Tahmkenche. A je to Gale Force, Phantom Dancer, nedokončená Infinita, ještě samozřejmě by se mu hodil ten čtvrtý Lord Dominic, proto aby se mu dařilo tyhle tanky zabít, ten samozřejmě ten Aphelios má k dispozici. Takže tohle jsou ty výhody, které momentálně jdou pro chorvatský celek. Nicméně Suba pořád ve hře, pořád ten gold lead není tragický, pořád ta mapa není otevřená zas tak moc. A 4-3 na věže je situace, které Esuba klidně stále může dál scalovat. Jo, je to tak. Vypadá to, že Esuba zatím pořád ještě může pracovat, ještě pořád může být v klidu, ale je to těžký. Je to samozřejmě složitý, hlavně přes tu Protana, hlavně přes tu Gwen, která je momentálně neřešitelným problémem. Tohle je třetí drak, který půjde pro Valiant. A Valiant se trošku skalibrovali. Už ty chyby nedělají, už hrají více týmově. A celkově lépe odpovídej, teďka si myslím, že spíš se budeme hýhňat trošku Esubě, která těch chyb za mě dělá teda podstatně víc a je potřeba, aby se Esubáci trošku uklidnili, zvlášť při těch iniciacích, zvlášť při tom, kdy se snaží jít do těch fightů proti právě té beefy frontline, hlavně v pozicích, ve kterých nemají úplně jak pílovat Dennyho. Je potřeba Dennyho držet bezpečí, ale stále věřme, že Esuba to prostě zvládne. Seator tady navíc vezme tier 2, bude to úplně v pohodě, všichni hráči Valiant jsou na midlane, jsou spatření, takže tohle jsou v klidu goldy. Máme to 3000 a nějaký drobný, to ve 29. minutě prostě není katastrofa.
Sátor zvládl vzít další věž, takže ten gold lead tímhle dost vyrovnaný. Sátor se blíží taktéž ke svému čtvrtému itemu. Rifty na třech, na Felios 3,5, Jinx zatím 2,5, což je problém a bude to hodně. Přijde dobrá Shockwave, přijde dobrá Moonlight Vigil, zvládne Paladin a Lems teamfightit, nebo je odchytí Esoba, a pokud je Esoba dokáže odchytit, nebude potom Rifty moc silný na to, aby zabil tvojí backline. Tohle jsou ty scénáře, které vlastně budou. Počas celého fightu Paladin teď nemá ještě nějakou tu jednu třetinu svého cooldownu Flash, takže do draka to mít rozhodně bude. Ale co kolem tohohle Barona? Valiance můžou buď si říct, hele, počkáme na Flash, a nebo půjdeme stejně fightit, protože máme Tiaru, máme Devour a máme stopovočky. No je to tak, uvidíme, jestli tedy půjdou Valiance agresivně do toho fightu, hlavně mají extrémně silného Paladina, Paladin má Cleanse, ale nemá Flash, to by se mohlo dát trestat. Tam na jednu stopovočku, to je málo. Stopovoče, je to tak. Teď tedy uvidíme, jestli Esuba najde i přesto angle k tomu zodpovědět fightu. Protože zatím Valiance jsou trošku pasivnější, zatím nejdou úplně ani do toho Baron pokusu, místo toho tady zkouší nějakou tu past v křoví. Vyje Vision Ward, Esuba ví, že tam se může pohybovat v bezpečí, ale potom hrají do tmy. Jedna varda ještě zbývá u Barona, takže celou dobu Esuba si věděli, že ten Baron se nekoná, to se teď může změnit. Napušovaná mydla je na Valiance, už můžou bejtit do toho Baron fightu. To taky bejtí, možná se snaží najít dobrý odchyt, Jiky trošku pouku dostává, nicméně není to žádná tragédie. Jiky má stále stopwatche, nešel ani pro ten first strike zóny a build, tak my jsme zvyklí u J4a, Jiky tady volí Conqueror a vyloženě toho tanka pro svůj tým, aby skočil do frontline, což když je tam tak ven, tak asi v pohodě, ty vlastně chceš skákat se na tu backline, ale mně se víc líbí samozřejmě ten first strike J4 se Zonyou, a protože ty vlastně skočíš in, zapneš Zonyou a nemůžeš umřít, ale tady i tahle volba samozřejmě není vůbec špatná, Jiky teď musí najít ale smite steal. To je důležitý, do toho Valiance ale nechcou jít. Vaske, ty je pod iniciací, musí odpovědět Inesession, ale šel docela daleko, ani si získal. Co teď Rifty? Welcome, zachraňuje Vaske, ale to je problém, protože teď Rifty řeže a Rifty používá zóny a Paladin má celou dvou free hity, Vašek tady umírá, Denny nemá dostatek many, rakety tím Shockwave! Shockwave! Jde o Tlemse a dámy a pánové, tady bohužel Esuba prohrává z Valiance a s největší pravděpodobností ztrácí šanci na to postoupit dál. Pokud samozřejmě prohraje, ta ztráta šance je stoprocentní. Vypadá to, že ještě ne, že Sator tu šanci drží. Stejně tak i drží Jakey, který stále žije, to je klíčový. Sator udělal dobrý rozhodnutí a to je to, že šel posunout tu waveku. Takže tady ještě Valiance nejdou ukončit hru, ale berou Barona Nashora a tento fight byl hodně nepříjemnou připomínkou toho, že momentálně je to Paladin, který má pod touto hrou kontrolu. Ty jsi chtěl vidět, jak jsou Stand United využitý proaktivně. A tady prostě i na základě toho, že Jiky nemá třeba tu zonu, tak potřebuje pomoc, když je odkycenej. A ty jako napadneš J4a a velkom zmáčkne Stand United, brání Jarvana a Jinx tam pobíhá, nemůže se ani moc vytáhnout. Jo. Takže tady Denisver se nedostává do těch fightů. A ještě bránil Vaška, mám takový pocit. A jo, ještě tomu to byl asi Vasket, to vidíme ještě jednou. Já vím, že to byl jeden z těch tanků. Který tady byli a teď si nejsem úplně jistý, který z nich to byl. To bude Vašek. Ale jo, to byl ještě k tomu Vašek. A je problém samozřejmě. Tady tohle Esuba, vlastně Esuba tohle neiniciovala. Tohle byl docela defenzivní play. A jak Vašek, tak Jakey, tak byl docela daleko od svého týmu. Velkom naportí, najednou od Rifty ho dostane za polovinu a teď jako Jakey tam lokne. Sice Lemze jedno to carryčko, ale Paladin může dávat na rozdíl od Dennyho vůbec damage. A potom Lems tam nebylo poškození, kdo by ho zabil, protože když Denny není ve fightu, tak Esuba prostě nemá damage. Je to tak. Je to, a jak říkáš. Musíš pořád řešit Orianu, musíš řešit Gwen, musíš řešit Aphelia. Je to tak, zatím tedy v rámci toho Barona Nashora chce Esuba ještě něco zkoušet. Tohle by mohlo být. Tohle je právě ten proaktivní play, Denny se tam posouvá, tady padá hrozně moc damage od Aphelia, welcome. Musí do flashe, tohle je mrtvý Jakey. No a do fightu Esuba šla, když nebyla připravená na to followovat Denny. Dostává za půl HP, tady to celý kontroluje Paladin. Další kill pro něj, welcome, netradí decision na Sator. Je pod tlakem Gwen. Denny, ten stále dává damage, Rifty může padnout, ne, ten damage tam chybí a Denny mu dochází mana, Rifty stále žije dál a dál, ale teď to Denny může zkusit najít, co Rifty? Rifty by měl být vykliknut, ne, Rifty bohužel žije Shockwave. Zase nachází Dennyho a dámy a pánové, teď už je to definitivní, poslední kdo zbývá,
Také Seator, Paladino tady může kdykoliv vysypat, přichází teleporty. A Valiant bohužel ukončují hru a cestu Esuby v rámci EU Masters Spring 2022. Esuba nám tady končí, ještě Seator by to jako jedinej mohl zkusit změnit 6-3-6, to je jeho skóre. Valiant ale fokusují Nexus a tím tedy fokusují i pryč. Naděje Esuby na postup a Valiant taktéž hráli jenom o čest, ale tímhle zápasem si zvládli získat esobáky. Dneska uvidíme už jenom jednou taky. Můžou třeba zkazit Bifrostu to první místo, a nebo aspoň ještě šanci o první místo, což by Bifrost taky mohlo hodně mrzet. Kdyby porazili UOL a prohráli s Esubou, jo, tak najednou pořád klidně můžou vytahat buď Entropic, nebo třeba Carmine Corp či Vitality B, takže Esuba pořád tu čest může hrát, pořád někomu může dost znepříjemnit ten run. Ale zpátky k téhle hře, ten Shen je hrozný. Ne, jako to byl ten černý scénář tohle. Ona tam byla ta proaktivita v early game, ale na to vždycky Valiant odpověděli. A když tam nemáš, za mě Shen je prostě hrozně podobný typologický čempion, jako je třeba právě ten Twisted Fate, jako právě ten Ryze. Nocturne, tady to prostě nevyšlo, Nocturne, přesně tak. Tady to nevyšlo právě v té early game, tady nešel ten snowball a pak už je to k ničemu. Pak už když musíš ultit, aby si zachránil supporta, junglera, už to samozřejmě nedává smysl. To je určitě ta věc, o kterou se tady vlastně jednalo asi úplně nejvíc, to jsme potom viděli strašně moc. Je to škoda, Esuba každopádně bojovala, tohle byla strašně fliperská hra, my jsme měli trošku srandu z Valiant a se jich rozhodnutí v rámci toho Opanishe, potom to ale byla Esuba, která zase v té midgame prostě hrozně znervoznila, byla tam strašně nervózní iniciace a pak trošku ten tým Valiant, který nedovoloval se rozjet Jinx, ona byla zodpovězená v každém fightu od Gwen, nemohla dělat vůbec nic, Rifty to měl pod kontrolou a Paladin, ten zahrál výbornou partii. Přesně tak, Kafelios fungoval dobře, ale já bych hlavně pochválil toho Riftyho. Tady Rifty si trošku bohužel pro nás pravil chuť nad Esubou, kdy samozřejmě bývalý hráč mu Dynamo Eklo, tak si připsal jedno z těch důležitých vítězství je pro něj, aby třeba i Valiant vlastně neměli to skóre 0-6, to je vždycky takový jako asi nejlepší, když vyhraješ aspoň jednu hru, nicméně pro Esubáky obrovská škoda, ale ještě jednou Esubu dneska uvidíme a můžou jednomu z týmu ještě překazit příjemný postup, protože Bifrost tak mají jednu porážku, ale pokud porazí UOL a pak by třeba se sebou prohráli, tak můžou potkat třeba Carmine Corp. Rozhodně, dámy a pánové, teď se pojďme soustředit na Entropic, VLOVE Gaming a Barca. To jsou jejich soupeři a Entropic stále ještě bojují o první místo. Díky moc, že koukáte, díky moc, že fandíte, hlavně prosíme, fanděte optimisticky, fanděte trošku s láskou i k Esubě, k naší domácí scéně. Tohle jsou prostě EU Masters, tohle je evropský pohár. Esuba má zatraceně těžkou skupinu Valiant, tak jsou tím týmem, který je na jejich úrovni víceméně, takže jedna jedna s tímto týmem, tak to prostě je. Pojďme si užít zbytek EU Masters play-inu a hlavně doufat, že to Entropic na to první místo urvou.